Hezký den. Asi jste zaznamenali diskuzi o držení zbraní v naší zemi. Rád bych vám krátkosti řekl, o co vlastně jde. Před několika týdny jsem přišel s návrhem ústavního zákona, který má výrazně pomoci držitelům legálních zbraní a posílit jejich právní postavení. Důvodem je to, že se v Evropě zhoršuje bezpečnostní situace, ale také jde o směrnici Evropské komise, která se pokouší část držitelů zbraní odzbrojit, což je naprosto nesmyslné. Co je vlastně podstatou mého návrhu? Že legální držitelé zbraní, kteří jsou proškolení, se stanou součástí bezpečnosti země. Budou se do ní zapojovat stejně tak, jako se do ní zapojí například aktivní zálohy České armády. Chci požádat všechny své kritiky, kteří hrozí divokým západem v České kotlině, aby si můj návrh alespoň přečetli. Když to udělají, zjistí toto. Nechceme zvýšit počet zbraní mezi lidmi a nechceme ani zjednodušit přístup k nim. I nadále budou platit velmi přísná pravidla pro ty, kteří chtějí zbraň získat. A i nadále bude platit, že ten, kdo použije zbraň mimo nutnou obranu nebo v krajní nouzi, bude trestán. Změnami zákonů, které řeší držení zbraní v České republice, se zabýváme již od léta, a to i v souvislosti s auditem národní bezpečnosti. Snaha Bruselu odzbrojit některé naše občany, kteří doteď drží zbraně legálně, naše snahy a úsilí neurychlila. Pokud neuděláme nic, dotknou se změny bruselské směrnice všech držitelů zbrojních průkazů, ale také vlastníků vzduchovek, předovek, zásobníků a znehodnocených zbraní. Přeci rozdíl mezi legální a nelegální zbraní nemůže být pouze a jenom velikost zásobníků. Češi jsou srdcaři, máme téměř nejvíc poloautomatických zbraní a velká část z nich by na základě této směrnice musela být odevzdána. Sami si bezesporu umíte představit, kolik jich skončí na černém trhu, takže paradoxně toto opatření Evropské komise může terorismu pomoci, než aby mu ublížilo. Jsem opravdu přesvědčen o tom, že ústavní zákon, který řeší držení zbraní, je jednou z cest, která bude chránit občany České republiky. Není to cesta jediná, ale je pro nás velmi důležitá.